kolik kaká? Přiměřeně. To žere. Takže takový klasická neděle ve Francii. Dneska je neděle, ani nevím, co je za A klasický bordel nám hned tady. Ještě jsme se tady nestihli prostě vůbec zorientovat, ale přijeli jsme úplně vyřízení, vole, z té cesty, která trvala snad 24 hodin. Vyřízení z rybí hlavy. Takže je neděle a my vyrážíme na naši první jízdu, ty vole. Jsme tady v tom rezortu. Máme kapsičky samozřejmě, to musíš mít. Kapsičky dětský s přesní dávkou. Přesní fucking dávkou. Takže zdravíme z lanovky v lesi Beles. Dneska dáváme teda první ty jízdy, akorát je dneska takové větší mlha, no. Takže asi nebudeme jezdit úplně až nahoru, ale dneska je neděle, takže v pondělí by se tady mělo vyjasnit a ten sníh je fakt ostrej. Takže by se mělo vyjasnit a zítra bychom jeli až na úplný vrchol do 2600, teďka jezdíme prostě klasiku tady, vole, kdyby jel třeba ze sedla nebo možná to je trošku vyšší. A jinak jsou tady pěkný pruťáky, napadl teda ten prašan a kluci jsou. A na tohle čumte, není to nádhera? A tohle je náš odvoz, tím pojedem. Jdeme se tady podívat, jak to vypadá. Hele, je to pro 4. Tam se vlezem. Píra. Je to zamčené, samozřejmě, tyhle. Že to by ještě dopadlo. No a tady takhle brutálně napadl sníh. Takže tady to můžeme takhle hnedka šmiknout dolů. Podívej na ně, na ty 2 trosky, už mají dost, vole. To bylo tak mokrý ten sníh, ty vole, že? Já jsem si v tom liboval. A on si v tom liboval? Tam z vrchu jsme sjeli a jedeme do 2620 metrů. Tamhle nahoru teď. Jinak sunshiny, pohoda, ty vole. Úplně zdravím. My jsme Les Perron, 2620 metrů nad mořem. To měl být nejvyšší vrchol. Azuro. A úplně top. Tam jede Pavlos. Je dobrý. Oni taci jsou dobří. Koukněte na to! Takže tak, tak by to mělo být. Takže teď jsme jeli z těch 2620, tady jsme přijeli, vole, krásná, dlouhá, brutální sjezdovka, kombinovaná s freeridem. Sami vidíte, kde všude jsou už vyježděný stopy, mrdy. Jo, už je to tady projety na kurvy. Jo, takže z 2.6, teď jsme Petit Perron, lanovka, dol, říká rybíz, takže si myslím, že to je úplně jako za odměnu si tady člověk prostě jel na tu dovolenou, vole. Dívej na to, jak to užívají prostě. Proto si tu šlákám. Jo, vole, prostě. Proto se tu loudám. Budeš celý život v práci, vole, a nestihneš se ani jet podívat na tyhle kopce, musíš jet. Takže doporučuji všem vyrazit. Jo. A po zbytek měsíce budeš jíst třeba, jak říkali víc, chleba s máslem. Dáme si chleba se solí. Budeš prostě tady, jo, budeš tady. Jsem se bála i Krakonoš prej podle pověstí. Jo, no, ten radši zůstal u nás. Ale Praděd to dál, protože jsi to nepamatoval, byl strašně chlastanej, protože to jsi ničel. Ale neseděli spolu na pivo třeba Praděd a Krakonoš? A možná spolu dali fotbálek stolní 1 na 1. Jo, že? To vymysleli oni na 1 na 1 ten fotbálek, hej. Musel podlízat. Je asi.
Jo! A jinak jsem poradil klukům, ať si koupí dětský kapsičky s přesní dávkou, protože nechceš tahat prostě baťoch, vole, s pitím. Takže už vidíte Pavla, že prostě má tu kapsičku, jo. Fakt doporučuji, co nejméně věcí, ať si tu jízdu můžete užít a netahat si s baťochem. Takže jo. Nezapomeňte pít Alpu. Chceš něco vzkázat? Co chci vzkázat světu? Pijte víc, vole, Le Chantris. Jo, správně. Tady pořádně prozkoumat, tady jdu po střeše nějaké restaurace. Tam sedí kluci. Jo, tam jsou vlastně, aha. Takže super. Takže tam nahoře jsem stál, jsem mazec, tyjo. Dal jsem tam vít po terase nahoru. Mimochodem tady ta restaurace se jmenuje Le Tetras. Tak něco natočíme, jak jedem dolů, je tady milion možností. Teď tady zrovna Pavel spadl. No tady už je to celkem rozbombardovaný, takže jako nevím. Že se mi vypla kamera, ona už docela blbne, jo, takže náš výhled z ubytování. No a dneska je úterý a jsme úplně vyřízení. Takže jako je to fakt náročný. Teď se nám nechtělo. Jsme nějací vyřízení, fakt unavení. Rybíz dneska zůstal na pokoji. Tak jsme vyrazili jen my tři, no. Byl by to hřích nejet dneska. Tam jsem taková spojka. Tady ta vede do 2640 metrů nad mořem. Takže jsem si dal takovej chill, zastávku prostřed kopce, čekám na kluky. Ty vogo, ale jsem úplně vyřízený. Dneska mi to nějak nejde. Ale tady nádherně, takže čekujte tu nádheru. Vogo, hledal jsem, kde se můžu vychtít, že mají tady takový jako i záchody, ale vypadá to, že tam je řada, tak tady je taková zajímavá chčírna. Hnedka takhle jako je to dobrý, že nemusíš nikdy nic tady řešit. Hnedka vedle lanovky, krásný sníh, je se to třpítí. Místní WC s výhledem. To bylo úplně krásné, snížek. Takže jsme sjeli tamhle z vrchu. Tady prozkoumat a tady už vidíme, že už jsou jenom pomy, takový krátký sjezdovky. Jsou tady takový dobrý chillírny. Takže cajk. Krása. Tak jsem nahustil kluky, ať si jenom tady tlápnou kousek. Když si dáme freeridek, je krátkej jenom. Tady se hnedka napoje na sjezdovku a to vede někam, nevím kam. Ale tady krásný výhled. Nějaký kříž. Kluci jsou tady taky z Česka. Čau. Je paráda. To tady je za značky. Takže 2430 metrů. V létě to vypadá, že to jsou turistické trasy. Asi jo. Dávají výhledek. Hezký. Tak. Pedro a Pavel jsou už tady. Tady si chilloutek na sluníčku. A pak si dají svůj první freeride, ty vole. Mají na to dneska ideální podmínky.
Bang. Máme v dálce. Takže jak vypadá středeční ráno? Nějaký šnapsík, který kluci koupili si. No a tady v tom bordelu. Jsme se byli podívat. No, tam jde vidět. Odsaď, až někam sem, jsme tady projezdili a furt se snažíme dostat někam dál, ale asi to nepůjde. Asi to nepůjde. Co budeme dělat? Jsem zatím v pohodě, Rybíz je v pohodě, Rybíz potřebuje více šnapsu, potom si naplní kapsu. Jo! Jo, takže konečně nějaký freeridek. Jo. Jdem na to. Jdem na to. Připravit. Připraven. Dobrý. Dobrý, jeď. Všichni tanči roty, šoty. Všichni tanči roty, šoty. Všichni tanči roty, šoty. To je to, co mám rád. Proč ty netančíš? Řek nějak. Musíš to už znát. Řek nějak. Hlavně nekoukat. Řek nějak. A jenom tak stát. Řek nějak. Pusť se do toho. Řek nějak. Nepak teď se bát. Řek nějak. Popadnout tu holku. V červený sukni. Netancuju polku. Na to se mrkni. OK, tak jsem to šmykl ze sjezdovky na nějaký další freeride. To je masakr. Takže se jdeme to podívat, ne? It ain't gonna be me. Trošku kalamity. Ale dobrý. Tady jsem se chtěl přesně dostat, tady k tomu baráku. Takže pohoda. Takže jestli vidíte v dálce tu lanovku, tak tam je ta skála nalevo, tak od tam jsem to vzal dolů, kolem toho baráčku. Hustý. Takže jsme na Lete Trás. A vy jste nějaký drinčík. Takže se tady zařídí všechno, takže pohoda. Já jsem zežehnutý. Brutálně. Podíváme. Tady je. Jo. Desky tady máme. Závěrečná jízda a tady lidi jedou i dolů. A nevíme, co tam dělali, možná tam byli na výletě. Nebo tak. Oh! Hej! Já hodně jich tam jelo nahoru. Nechápu. Tam nevím, co se stalo, ale asi tam není sníh a my tam jedeme se snowboardem, tak já nevím, jako no. Pojedeme nějakou spojkou. Takže jak vypadá čtvrteční ráno? Celkem masakrálně. Dáváme si Genepi s pilínkou.
Dobré, zajímavé pití. Kluci chystají nějakou snídaní. A pak se uvidí. Co, Mr. Rybíz? Zombie. A ještě to zapitím pivem. To poctivý kvasníčák. 7,2. Lagouda, nebo nevím, jak to čte. Seru na to, ale je to dobrý. A víte co? Čtvrteční královská snídaně od mistra Pedra. Snídaně a oběd? Snídaně, oběd. Možná i večer. Rybíz si tady musel vyvěsit svoji vlajku, má už v tom takovou tradici. No a my jdeme dneska na vejlet. Jdeme to tady takzvaně omrknout. Tak koukejte na ten základ z těch šutrů, jak je to úplně pěkně naskládaný. Taková restaurace. A cíl není tak daleko. Je to takovou chatu, kterou jsem si vyhlídl z ubytování. To by právě mohly být nádherný výhledy, což jako budou. Takže pojďme se na to podívat. My tak nakoukneme jenom. No, vidíte, tady nějaká cestička. Tam v dálce jsme viděli kráter, který si den. Zajímavý tak jakože. Prostě má je kopec a tam úplně brutální díra v něm. Fakt. Jak kdyby tam spadl meteorit před několika lety, nebo tisíciletí. O, krásný rozcestník tady. A já furt říkám, kluci, pojďte nějakou výhledovou lavičku. No, a zrovna tady je. Ale oni prostě nešli. Prostě se někde zasekli a jen blbě čumí. Každopádně takovouhle nádheru. Je čtvrtek, zítra je pátek, takže dneska ten takový chill. Chtěl jsem se projít do přírody, kluci nevím, kde jsou, někde se ztratili a já ještě budu pokračovat dál tamhle na chatu, takže si těšte. Takže od lavičky jsme se už konečně posunuli, kluci došli. Jsem myslel, že nepřijdou, ty vole. A jdeme dál objevovat tu cestu k té chatě, kterou jste viděli z našeho ubytování. No a jak říkám, je to kousek a už jsme u té chaty. Jo? Jde mi prozkoumat a za námi je brutální výhled na hory, úplně jiný jako té lavičky, kde jsme seděli. Budeme se tam podívat, dáme si pivko a tady jsem jako říkal klukům, jsme tady mohli i přechrápat. Pedro, co se děje? Že to je nějaký oplocený nebo co? A není to pod elektrickým proudem? Ty kokos. Tak tady už se něco dělo kdysi, no. A jak jsem říkal, jo, to je ten výhled. Tamhle čumíme z balkonu přímo sem na tu chatu, jo. Tak tohle jsou legendární záběry. To už se třeba nikdy nemusí opakovat. A já si myslím, že to je tak 100 let. Ej, brácho, já na půdu. 100 let, to je tak starý. Jo, i půda tady je. Jo, a koukneme kameru, jo, sorry. Či Pavel tam chce vylízt, jo, ale pozor na desky, které už můžou být prohnilý. Pičole, já jsem prohnilý. A už tam skoro byl, ty vole. Tam jenom tak nakouknem tou kamerou, ukáž, tak. Ukáž.
otočíme. Ale pičo, tam je to brutálně slaně, ne? A ještě zbylo nějaký seno. Se tam jdu ještě podívat, oni vylezli do horního patra, který jako taky... Hej, to se zaplo samo. No jo, no. Češí, vole. Ty zase musí ho vlízt všude, že? Dejte hodně štěstí, kámo, jestli se s tebou propadne nebo ne, no. Máš zádraný? Ale koukněte, že jí ta chalupa po 100-200 letech drží, vole. Jo? Že kluci říkají, že to drží. Jdu za nimi. Ale takzvaně 3 na tripu, jo? Ale real. Co pak budou dělat naše děti, když se tady propadnu tou podlahou? Hej, ale jo, tenhle výhled. Co je to tady od? Hej, co když je to nějaká chráněná ta věc? Joj, Pavel si tady už udělal pohodlíčko, kluci. No, ty vole, tak kdyby jsme sem nešli, tak to by nebyl ten zážitek do háje. Ty kokos, to mě poser tady v Alpách, jsme v takové rozpadlé boudě. Že? Držte si klobouky. Pedro vylezl nahoru. Tak to jo. Takže jsme nakonec fakt vylezli sem. Pedro prostě to nahrotil a my jsme se nenechali vyschýzovat. Jsme tady a užíváme si to. 200 let stará chata, vole. Ale jo. Jsme na tom trailu, tam jsme leželi na louce úplně vykydlí a možná ještě dojdeme ke kráteru, tak jdeme radši rychle, hodem. Už si tady nějak vyhlídli strom na tom trailu a jak se tady chcou žít s tou přírodou. P. If it seems too good to be true, it usually is. 9 times out of 10. Že jsme u toho kráteru, brutálně. Se půjdeme podívat tamhle na ty schátralý domy. Tak jsme u těch baráčků, co jste viděli v dálce, tam je ten útes, nebo jak to má nazvat, kráter jsme to nazvali. Zas kluci neví kam vylíz, vole. Riskujou, no. V Alpách. Tady touhletou sjezdovkou se vracíme vždycky dolů k ubytování. Úplně tam jde z vrchu. No a šli jsme tady tím trailem až sem těmto baráčkům. Ty poslední baráčky zbořený. Takže jsme tady chvíli začílovali a kluci už nepůjdeme tím trailem zpátky, ale vezmeme to napřímo dolů. Chápeš to? Už máme za sebou a prostě to kluci budou napřímo. Není jiná možnost. Pavel spěchá tak do obchodu, že to vzalo mé poprdeli. Pěkně strmej kopeček. Takže jsme to celý slezli, ty vogo, až tam v dálce vidíte vlastně ten kráter, jak to mám říct, útesy nebo co. No, takže jak to vypadá v pátek. V pátek to vypadá tak, že už převážně tak nějak chillujem. Si odpočívají jak můžou. Já budu vidět nějaký bordel, tak se projdem s rybízem
do obchodu. No a musíme to tady uklidit, to je nepořádek vitální. A možná jestli třeba pojedeme na poslední lano, si dát třeba, nevím, 2-3 jízdy a tak jsme vynesli ten bordel. A ještě to tady na poslední chvíli koupit piva do místního obchodu. S tím? Jo. To mají ten stonek. Mají stonek, no. Ještě můžu požvejkat a úplně ti to vystřelí z bod. Tady je království bírů. Try to consume and make your own tomb, a grave or a casket, or just get a tasket, your rhymes out of basket, boy you get your ass kicked. Jo, musím moc pět. Takže jak to dopadlo? Pátek. Tyvogo vyjeli jsme až ve 2, všichni prostě rozsekaní a ze 4 lidí jsme to zůstali jen 2 s Pedrem, protože Pavel i Ryby jsou marní. No takže si vyjedeme nahoru a něco ještě pojezdíme. Takže jedeme do těch 2620 metrů a sjedeme to dolů a uvidíme. Vedlejší lanovku už zavřeli, to byla jako 3sedačka, 6sedačka ještě jede. Takže nevím, co se tam stalo. No a dneska už je ten sníh snad nejhorší za celý týden. Je to rozmuldovaný a jezdí se v tom blbě celkem, takže nevím, no. Je to takový umíráček. Takže to tady palíme, uklízíme, mizíme, padáme odsaď. Byl to tady nádherný, super. Takže se s váma loučím. Pojďme, vole!